Třetí ročník soutěže Hydrogen Horizon Automotive Challenge vyvrcholil v sobotu 8. dubna 6-hodinovým vytrvalostním závodem dálkově ovládaných modelů aut s hybridním vodíkovým pohonem. Závodilo se v prestižním vysokoškolském prostředí Technické univerzity ČVUT v Praze a zúčastnilo se ho 19 týmů středoškolských studentů z celé republiky. Hlavním smyslem tohoto podniku je zatraktivnění a přiblížení technických oborů středoškolským studentům a nadchnout je pro technologie obnovitelných zdrojů energie. V současné době už jezdí tyhle ty vodíkové auta například v Kalifornii. Toyota je docela velkým průkopníkem. Docela oblíbený je vodík v městské hromadné dopravě, například Hamburg. Ten má městskou hromadnou dopravu poháněnou vodíkem. Stejně tak doprava na letištích je často tímhletím způsobem řešená. Na úplnou náhradu fosilních paliv si musíme počkat, ale je to relativně vhodná alternativa. Otázkou zůstává, proč je potřeba ještě čekat na zavedení vodíkového pohonu. V současnosti je ten vodík vyráběn stále převážně z ropy, takže nemá moc cenu, dokud máme ropu, vyrábět z ní vodík, ale jsou technologie, které dokáží vyrábět vodík z vody efektivně, jen stále ještě nepřišel jejich čas. Studenti se s pomocí Horizon Energy Boxu seznamují s obnovitelnými zdroji energie a teoretické znalosti pak používají při sestavení dálkově ovládaného závodního auta poháněného vodíkovými palivovými články. Každý tým dostane rovnaké technické vybavení. To znamená základ je šasi, dostane palivový článok, dostane 20 náplní na vodík, nabíjačku na vodík a sú tam ešte nejaké 4 baterky, ktoré môžu použiť. Čiže všetci začínajú z toho listého levelu. Je na tej škole, ako sa v tých autičkách, ako sa s nimi zhostí, ako sa dostanú do hĺbky tej technológie a vedia ju inovovať, to znamená byť lepší ako ostatní. Preto je veľmi výhodné, že tieto stredné školy sa snažia spojiť sa s vysokými školami, a ktoré im pomáhajú v týchto inováciách. Letošní vítěz českého finále pojede reprezentovat Českou republiku na mezinárodní klání a pokusí se tak navázat na loňský úspěch týmu Škoda Auto. Vítěze čeká především kvalifikace na mezinárodní závod ve Francii, kde se ten vytrvalostní závod pojede 24 hodin, takže 4x déle než tady. Tím letošním vítězem se stal Werk Team ze soukromé školy Třineckých železáren. S Třince jsme se zúčastnili dva týmy, takže jsme spolupracovali s tím druhým týmem. Bez nich bychom to určitě taky nezvládli. Víme, že se musíme zúčastnit závodu ve Francii, který se koná za pár týdnů, bych řekl, a to bude hodně náročné. Po 6 hodinách to autíčko je zničené natolik, že hlavní cena je nové autíčko. Mimo hlavní cenu čekali na vítěze i krásné poháry a medaile. Celý závod se nesl v duchu fair play s heslem, ať zvítězí ten nejlepší.